Jasně, bouchejte si. Ahoj všichni, vítám vás u svého nového videa. Tohle video bude Ask. Na svoji novou facebookovou stránku jsem psala, ať píšete do komentářů otázky a že bude teda video. Těch otázek tam bylo strašně moc, takže jsem vybrala takový ty nejlepší, takový ty, co se neopakovaly. Tam strašně opakovala, co jsem říkala třeba v minulém Asku, tak ty jsem tam třeba nedávala a dala jsem tam fakt takový ty nejzajímavější, co mi třeba zaujaly a tak. Tu stránku mám asi 2 týdny ani ne, takže pokud na ní ještě nemáte like, tak rozhodně budete mít odkaz v popisku videa. První otázka, z čeho máš strach? Já nevím, asi ze smrti? Co by si změnila v seriálu Violeta? Tak je, abych asi změnila to, jak se pořád Violeta s Leonem hádají. Do jaké země by se chtěla podívat? Já bych se strašně chtěla podívat do Ameriky, třeba do New Yorku a nebo do Miami. Těšíš se do školy? Jako, na kámoše se rozhodně těším, ale netěším se vůbec na učení a tak, protože po těch prázdninách se vlastně zvyknete nic nedělat, vstávat trošku pozdějiš a teď musíte do školy a musíte dělat zase úkoly, musíte se učit a to si vždycky za ty 2 měsíce rychle odvyknete. Jak reaguješ na hejty? Jako, každý má hejty a to je prostě normální, to prostě k YouTube patří hejty. Když mám prostě nějaký třeba hejt pod videem, tak si to přečtu a řeknu si usměju se a nějak to neřeším. Koukáš na české seriály? Ne. Co se ti nejvíc líbí na Týny? Ona je krásná, krásně zpívá, ona je úplně boží. Hlavně prostě, ona má strašně dobrý srdce, ona je prostě hodná a není prostě namyšlená jako třeba ostatní celebrity a to se mi na ní prostě strašně moc líbí. Oblíbená značka oblečení, tak různě, ale tak třeba jednu, nevím, Adidas? Jaké by bylo tvé první slovo, kdyby si teď stála před Týny? Asi Týny te amo. Jakou příchuť bubble tea máš nejradši? Já mám ráda marakuju a mango. Nejoblíbenější knížka? Kážu. 2 hours later. Bude hol z Itálie? Tak jako, já jsem to tam nekoupila, zase tak moc věcí tam jako nebylo kde moc nakupovat. Ale bude normální hol a já to vlastně spojím s tím, takže bude takový prostě hol, no. Pojedeš tyhle prázdniny ještě do Chorvatska nebo už jen po České republice? Tak ono to je tak takový prostě, že jako vlastně nevím, jako možná jo, ale nechci to tady úplně říkat, protože to není ještě vůbec jistý. Takže když tak sledujte tu facebookovou stránku, tam se všechno vlastně dozvíte. Poslední otázka, 3 nejoblíbenější filmy a 3 nejoblíbenější seriály, tak filmy. Titanic, Týny Elegantka Bude Violeta a Twilight Saga, asi Rozbřesk 2 a seriály. Violeta, 1001 noc, H2O, stačí přidat vodu. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, tohle bude z dnešního videa všechno. Mějte se krásně a ahoj!